nalíčíme Adélu, vítězku soutěže Tajemství krásy s Lancôme. Abych pleť připravila před líčením, nanesla jsem Genifique Advance aktivátor mládí. Poté jsem nanesla Dream Tone korektor pro krásnou pleť, rozjasňuje a sjednocuje barevnost pleti. Na oční okolí jsem použila Visionaire oční krém, který bojuje proti tmavým kruhům a vrázkám. Na Adélu jsem použila Make-up Tan Visionaire číslo 010, krásně kryje a je světloučký. Na oči jsem použila světlý stín Ombre Hypnose a linku Art Liner 24 hodin v olivovém odstínu. V řasenku jsem použila Hypnose Star a nanáším jej cikcakovým pohybem. Ta je krásně natočí, prodlouží a dodá jim objem. Nejlepším doplňkem na párty je výrazná rtěnka. Pro Adélu jsem použila tekutou rtěnku De Absolu Velour. Pokud chcete na párty zaujmout, stačí si zvýraznit oči. Pro Adélu jsem použila tmavě modrý stín Ombre Hypnose. Pak už stačí jenom pár kapek vůně La Vie est Belle a můžete vyrazit.